Tak schválně, všichni jste určitě slyšeli, že Minářovo lidé pro končí nezískali totiž potřebný počet hlasů. Aby bylo jasné, a to je důležité uvést, potřebný počet hlasů v žádném případě nebyl ten půl milion, který oni si dali jako za cíl. Minář si jenom dal za cíl půl milionu hlasů, nebo hlasů, tyho sakra, podpisů. A minář si dal půl milion podpisů za cíl, aby měli jistotu, že skutečně mnoho lidí hodlá tu stranu podpořit ve volbách. Což by znamenalo, že nebo hnutí podpořit ve volbách, sakra, stranu, budu říkat celou dobu stranu, ale víte, co myslím. A že ho hodlají podpořit ve volbách, protože v tu chvíli by možná akorát jako bral hlasy od jiných lidí. A těch půl milionu bylo kvůli prostě takové jako optika těch 5% těch voličů, aby to nespůsobilo jenom to, že třeba jako seberou 3% voličů a v tu chvíli, já nevím, ubydou třeba pirátům, nebo já nevím, stanu, nebo bůh ví komu, já si nejsem úplně jistý, s kým by asi se bratříčkovali, předpokládám, že těm pirátům nejvíc. Takže prostě nechtěl to, nechtěl to začínat, kdyby to jenom znamenalo, že prostě uberou pirátům a ve finále teda neudělají nic dobrýho. No, nepovedlo se. Nepovedlo se, nezískal těch půl milionů podpisů, Získal jenom 39 tisíc a rozhodl se, že to teda zahodí. Možná si říkáte, kde byl ten problém? A nebo si říkáte, no samozřejmě, že to ty věci v životě jako nezíská, absolutně v žádném případě nezíská, totálně nemá šanci získat tyhle, ty, tyhle hlasy. Všichni jsme si tohleto mysleli. Já mám naštěstí i video, kde to říkám, takže můžu jako ukázat, ne, to, to ne, nemá šanci, nemyslím si, to, to nedá. Ale. Uh, ten důvod si myslím, že není kvůli tomu, že to bylo jako nemožné samo o sobě. Já si myslím, že to by to bylo velice možné. Já si myslím, že největší problém je v tom, že on nebyl dostatečně agresivní. Nebyl dostatečně agresivní a skutečně tam zazněla ta kritika od mnohých, jako například ode mě, že prostě... Jako co, za, co, za co ta strana vlastně stojí? Jaký je jejich cíl? Co vlastně, čeho se snaží dosáhnout? A jejich, jako vlastně to, co oni řekli, je, že prostě jsou protikorupční strana a následně program vypracují až při 100 000 podpisech. Takže 100 tisíc podpisů měla být ta, ta, chvíle, kdy oni prostě se sejdou a řeknou jako, hele, máme tady tuhle tu podporu, tady máme tyhle ty lidi, tak to dáme nějak dohromady a prostě přineseme jim nějaký program a na tom by asi nahnali těch zbylejch, já nevím, 500 tisíc. To ale není způsob, jak tyhle ty věci dělat jak tyhle ty věci dělat. Já jsem teďka před chvilkou vytvořil analogii, na kterou jsem až moc pišnej a je to, je to, prakticky, jako kdyby skutečně jako vytvořili Kickstarter na to, že budou programovat nějakou skvělou telefonní aplikaci. A místo toho, aby nám řekli, o čem ta aplikace bude, tak by prostě jenom řekli, že ta jejich aplikace bude mnohem etičtější než například aplikace Facebooku nebo Google a těch dalších společností. Takže by měli skvělé etické podmínky, mnohem lepší by byly, byly by prostě v tomhle tom úplně úžasné než ty jiné aplikace, ale až vyberu 100 000 dolarů, tak nám teprve jako tak teprve dají dohromady, o čem ta aplikace bude, k čemu ta aplikace bude, jaký bude směr té aplikace. Což je prostě jako blbá strategie v tu chvíli. A, takže, takže jednak ten směr skutečně měli mít vypracovaný, aspoň vágně. On te, te, teda v tuhle tu chvíli uvádí, že m, chtěli teda vytvořit nějakou jako středo-levicovou stranu, středolevicová strana, což je uh, jakože chtěli teda vytvořit nějakou jakože středolevicovou stranu a tahle ta středolevicová strana by měla prostě pokryt nějaký ty voliče, což já si skoro nejsem jistý, že mně přijde, že v České republice skutečně jako do Středolovicového spadá docela dost lidí, kam bych klidně jako mohl hodit já prostě, samozřejmě, jak, jak já jsem 200 bilionkrát jsem teda zdůrazňoval a tuším, že to je snad první video na tomhle kanále, kde vysvětluju, že rozdělení na levici a pravici je strašně jako povrchní. A ne kvůli tomu, že by prostě člověk chtěl snad snažit se schovat svůj power level nebo co. Ten problém je v tom, že uh, Jednak máte prostě ekonomickou levici, ekonomickou pravici a zároveň máte určitou jako to, co lidi vnímají jako sociální levici a sociální pravici. To znamená, že máte prostě ze, ze vaší, vaše názory na to, jak by společnost měla být ovládána je víc jakože pravicovej anebo levicový a zároveň na to, jakým způsobem je ekonomika naše, nebo jako, jakým stát by měl řídit ekonomiku, je víc pravicový nebo levicový. A vy můžete ležet někde tady tohohle toho. Přičemž ještě tam je prostě určitý třeba nejenom to sociální, ale zároveň jak moc autoritář, jakože jak totalitní anebo jak volný ten stát má být ohledně tvrzení těchto těch, nebo jakože kolikrát bych řekl, i tam už je teda liberální, konzervativní, což je, ten, což je ta uh, jako levice, pravice, co je tak vyjadřování. To chci říct je, že prostě nemáte nezbytně v tomhle tom, uh, jako tuhle tu je rovnou čáru pravice a levice, ale je tam mnoho různých způsobů, jak to můžete vykládat. Z toho důvodu prostě jako třeba zařadit ano do pravice a levice je prostě docela těžký, protože se chovají tam takhle, tam takhle, tam takhle a vy to musíte prostě někde tam navigovat. Stejně jako přesně, já jsem to říkal, jako že ODS by měla být jako teoreticky, ale je prostě pravicová strana v České republice. A jako vlastně moc nejsou, Jo, že, že vlastně není tohleto, co, co taky jako SPD jsou co vlastně pořádně. Jakože tady to úplně nesedí a proto je to blbý to takhle používat a ve skutečnosti blbý takhle jako i prezentovat. A ten problém je přesně v tom, že když oni jenom řeknou takhle vágně nějaký, že se označí zase středo-levicově, jako nějaký levicový centrum, tyho střed, to je tak voničem, to je tak jako tak nic neříkající ve finále, už jenom kvůli tomu, že některý lidi mají asociovaný to, když se řekne pravice a když se řekne levice, jako špatný, špatný. Jo? To znamená, že některý lidi mimochodem by si mysleli, že jsou pravičáci a kdybyste jim řekli, co znamená pravice a kdybyste jim řekli, co znamená levice, co tím chci říct jenom, kdybyste jim jako dali ten výklad jako základních ekonomických struktur a tak, tak by třeba zjistili, že jsou přesně opak. Jo, jenom prostě se naučili používat nadávku toho pravičák, levičák jo, a používat to skutečně jako nadávku a od té doby prostě nikdy nemuseli přemýšlet o té pozici trochu víc. Jo. Takže říkám, proto je to absolutně k ničemu tady tohleto jako v normální diskuzi. Jo. Pro nějaký základní označení super, skvělý, ale jakmile chcete prezentovat nějak svoji politickou stranu, tak skutečně jenom používat pravice a levice je totální krávovina a neřekne to prakticky pořádně nic. Jo. Což neudělal pořádně ani tohle to. Prostě udělal vágní gesto k protikorupční nějakým myšlenkám a to bylo všechno. Což říkám jako: Je podle vás škoda, že minářovo hnutí lidé pro dovoleb nepůjde? Ano, ne. Ne. A proč to není škoda pro mě? Protože já nevím, za co stáli. Jako v podstatě oni mohli být absolutně nejlepší a mít ty absolutně nejlepší nápady. Ve skutečnosti třeba by to byla přesně ta strana, kterou já bych volil. Kdyby oni ukázali program, kdyby vytvořili program a třeba by to fakt jako bylo, že bych si řekl ty vole, já jsem toho mináře nikdy nějak moc nemusel, ale ty vole ten program. To je přes, to, je, to jsem celý já, to je totálně moje, to je prostě, já se v tom vidím, tam neudělali jen, přes jedinou, jedinou věc, kterou já bych tak neudělal, dobrá práce ty vole, to je prostě dokonalý, jdu je volit, ale jelikož tohle to nepřinesli, tak co já mám jako dělat, mám je podpořit podpisem na základě toho, že potom něco vymyslej. Jako tak, tak, ten vesmír v tomhle tom, aspoň jako pro, pro, mě fakt jako nefunguje. Každopádně on se teda rozhodl, že bude, že odchází z politiky, že odchází z politiky, že nebude už tyhle ty věci řešit, je prostě předsedal teda milionu chvilek pro demokracii a s tím skončil že před nějakou dobou a věnoval se tady tomu, tomu zakládání toho hnutí a nyní prostě, hele, najde si práci, možná ještě bude něco studovat, možná bude cestovat, až skončí korna, a podle všeho dluží i nějaký čas své ženě a prostě bude se snažit žít nějaký krásný, obyčejný život a hlavně chce jako momentálně podpořit ty ostatní demokratické strany jako demokratického tábora, což jako sakra, mě, mě to, mě se, takhle, se upřímně moc nelíbí. mně se upřímně moc nelíbí, když je použitej a ten, jako výraz toho demokratické strany, už jenom z toho hlediska, že samozřejmě všichni máme, jako, nebo většina z nás, řekl bych to takhle, asociovaný slovo demokratické jako dobré. To je správně. Takže když řeknete, že tady tyhle ty strany jsou demokratické a tady tyhle ty strany jsou něco jiného, tak v tom případě to je jako kdybyste řekli, tyhle ty strany jsou dobré a tyhle ty strany jsou špatné. Takže zase je to jako slovo, který úplně, nebo tady v tomhle tom si nejsem úplně jistý, co tím může vlastně ve skutečnosti myslet. Myslím tím samozřejmě, že tím myslí ne, ano, ne, uh, ne SPD a asi ne Trikolora. Ale jinak jako Uh, myslím si, že to musí znít strašně blbě jeho odpůrcům. Protože ve finále to může znamenat, že, že odpůrci slyší, jako jo, tak ty říkáš, že ty strany byly zvoleny demokraticky, jo. Ale ty ty strany všechny byly zvoleny demokraticky. vždyť takhle to je, to je ten normální náš systém, takže ty říkáš, že tohle to není demokratické, i když to jo. Takže tyhle ty lidi nejsou spokojení s demokratickým procesem. Sami nedokážou získat 30, jako půl milionu hlasů, ale tvrdí, že ostatní strany jsou demokratické, jo. To je přesně vidět, jo. Takže jo, když použiju tohleto slovo, tak já můžu vyloženě spustit monolog kterým, jako který by se dal úplně krásně politicky použít, jako proti ním. A říkám, ani to nemyslím jako vážně a dá se to prostě úplně jednoduše rozjet tady do tohleto. Ještě bych chtěl teda říct, že mám tady samozřejmě konspirační teorie, protože jak jinak, takový jsem já. A moje konspirační teorie byla, a trvám si na ní totálně, že Minář ve skutečnosti dělal to samý, co dělal Rick, Rick Sanchez v Rick and Morty v tom díle s Ďáblem, kdy si Ďábel otevřel ten obchod a Rick si otevřel obchod proti němu, jenom aby ho štval. To znamená, že jakmile hnedka přestal, jakmile přestal fungovat ten obchod, tak to spálil. A on ve skutečnosti tady minář celou dobu chtěl akrát štvát Václava Klauza mladšího. Takže když Václav Klaus mladší oznámil, že končí s politikou, tak prostě minář přišel k tomu, k té tomu, straně lidé pro, polil to všechno benzínem a zapálil a skončil. Jako tak. Jinak mnoho jeho kolegů tedy dál chtějí pokračovat prostě v nějaké politické činnosti. On prostě končí. Fuck it. Uh, so long and thanks for all the fish.